děti, dnes vám budu povídat pohádku o kohoutkovi a slepičce. Slepička a kohoutek si vyšli do obory na jadérka. Kohoutek řekl, co kdo z nás najde, o to se s druhým napůl rozdělí. Tak dobře, odpověděla slepička. Hrabala a hrabala, až vyhrabala jadírko a spravedlivě se o něj s kohoutkem rozdělila. Potom vyhrabal jadérko kohoutek, ale byl lakomý a chtěl jadérko rychle zhltnout, aby o tom slepička nevěděla. Jenže jadírko mu uvízlo v krčku. Kohoutek začal naříkat, běž honem, slepičko, přines mi vodu, nebo umřu. Jak to řekl, převalil se na záda, nožkami vzhůru. Slepička se rozeběhla ke studánce a prosí. Studánko, dej prosím vodu mému kohoutkovi, leží tam v oboře, nožky má nahoře, bojím se, že umře. A studánka řekla. Nedám ti vody, dokud mi nepřineseš odšvadlený šátek. Slepička běžela ke švadleně a prosí. Ach, švadlenko, dej prosím šátek studánce. Studánka dá vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře, nožky má nahoře. Bojím se, že umře. Švadlena řekla. Nedám ti šátek, dokud mi nepřineseš odšivce střevíčky. Slepička běžela k ševci a prosí. Ach, mistře, dej střevíčky švadlence. Švadlenka dá šátek studánce. Studánka dá vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře, nožky má nahoře. Bojím se, že umře. Švec řekl. Nedám ti střevíčky, dokud mi nepřineseš od prasete štětiny. Slepička běžela k prasátku a prosí. Ach, prasátko, dej ševci štětiny. Švec dá střevíčky švadlence. Švadlenka dá šátek studánce. Studánka dá vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře, nožky má nahoře. Bojím se, že umře. Prasátko řeklo. Nedám ti štětiny, dokud mi nepřineseš zemlý na košík hrachu. Slepička běží do mlýna a prosí mlynářku. Ach, mlynářko, dej prosím prasátku košík hrachu. Prasátko dá ševci štětiny. Švec dá střevíčky švadlence. Švadlenka dá šátek studánce. Studánka dá vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře. Nožky má nahoře. Bojím se, že umře. Mlynářka řekla. Nedám ti košík hrachu, dokud mi nepřineseš od krávy džbán smetany. Slepička běžela ke kravičce a prosí. Ach, kravičko, dej prosím mlynářce smetanu. Mlynářka dá prasátku košík hrachu. Prasátko dá ševci štětiny. Švec dá střevičky švadlence. Švadlenka dá šátek studánce. A studánka dá vodu mému kohoutkovi. Leží tam v oboře. Nožky má nahoře. Bojím se, že umře. A kravička řekla. Nedám ti smetanu, dokud mi nepřineseš z louky čerstvou travičku. Slepička běžela na louku a prosí. Ach, louko, dej prosím trávu kravičce. Kráva dá mlynářce smetanu. Mlynářka dá prasátku košík hrachu, prasátko dá ševci štětiny. Švec dá střevíčky švadlence, švadlenka dá šátek studánce a studánka dá vodu mému kohoutkovi. Leží tam v oboře, nožky má nahoře, bojím se, že umře. A louka řekla, nedám ti travičku, dokud mi nevyprosí z nebe rosičku. A slepička prosí, ach nebe, nebíčko, dej prosím louce rosičku. Louka dá krávě travičku, kráva dá mlynářce smetanu. Mlynářka dá prasátku košík hrachu a prasátko dá ševci štětiny. Švec dá střevíčky švadlence, švadlenka dá šátek studánce
a studánka dá vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře, nožky má nahoře, bojím se, že umře. Nebe se slitovalo nad kohoutkem a poslalo louce rosičku. Louka dala krávě travičku. Kráva mlynářce džbán smetany. Mlynářka prasátku košík hrachu. Prasátko ševci štětiny. Švec střevíčky švadlence. Švadlenka šátek studánce. A studánka slepičce vodu. Slepička nabrala vody plný zobáček a utíkala za kohoutkem. Jakmile ji vpustila kohoutkovi do krku, jadýrko sklouzlo dolů, kohoutek vyskočil na nožky, zatřepetal křídly a vesele zakokrhal. Kikiriki! A potom už nikdy nebyl lakomý a o všechno se spravedlivě se slepičkou dělil. Věřím, děti, že i vy se umíte s kamarády podělit. Dobrou noc!